Yeah, boy. Oho, trošku vymazáno, ne? Počkej, co mám jít, vole, na tohle z toho? Možná tohle ne? Jo, to bych asi šlo na tu AP Shimanu. Tady tahle ta věc. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý AP champ, kámo. Můžu rašnout vojtavku jako první temo. Když se tady tak fajtí, tak já si nemohu dovolit nenabídnout si. A oni si mě všimli až teďka a teď začnou panikařit. A flashovat dopředu. Nemuseli jsme tam skapat všichni jakože úplně. Myslím, že jste to mohli backnout nějak. A počkat až jako z vyčísu. A mám dva killy. Můžu to naběhnout nějak, že asi. A mi do toho běhla ta karma, vole. Dobré, ta karma se vrátila do toho mýho Ečka, ne? A do f***le. Oh shoot. Hej, proč má můj tým tak dobrou farmu? Pič, 700? To je ono, kamaráde. Paráda ovšem no. Ne, ale... Naš bot umřel 10krát. To je nemožné, ale... A když možná... Nevím, jak tohle potáhat, ale... Tady nikdo nehraje legit, jako jiný. Jdeš more nebo nejdeš? Proč se zapálil, abys to vzal? Ale dobrý je, že mám Yumi kámu tuhle hru třeba, která se mnou bude, snad se mnou bude hrát, no. Ne. Oho, trošku vymazáno, ne? No. Lol. Co? Jsem ho nedal? Jak jsem tohle nedal prostě? No jako na mini range nejsem až tak silný asi no. Myslečko kurva. Můžu už kurva jumpovat? Nice. Nebolí to trošku brácho? Ne. Tady byl ještě LeBlanc, vole. Hej, oni nám vždycky skočili někde ze stínu, kde prostě na ně nevidím. Proč nikdo nikde není nikdy, vole, já. Zajímal tady, ten Teemo byl tady někde prostě, ale nikdo nepřijde. A už ten draft jenom Teemo, fis. Hrozné, co můžu udělat jakože. Matěj Jakub, vole, 5-17 za, já prostě musím mít to bučko, no. Místo té baby na midu tady, která by jí dala víc. Vím ty jungle campy těm lidem, kteří nejsou junglaři, nedávají skoro žádný XP ani. Já jsem sám kurva. Já jsem Kraken Slayer na shortu Teemo. Je to tady taky Čech. To je Kaskadér Cox. Víš se tady se jako nedím, nemůže divit ničemu už, ale... Češi potáhali zase, no. Jeda. Počkej. Jeden. Ještě někdo chce polechtat. Exhaust. Nemůžu se jebat, kurva. Aaaaaah!
Dává to R-ko strašně blbě vždycky. Dá R-ko na, jako na nic, no. Většinou to ty záhy hráči používají tak, aby dodělili nějakou abilitu třeba. On to tam mrne jak na random prostě. No ty ani nezabiješ. Ani auto tak do ní nedal. Myslím, že jsem je trefil. Tam je Ocean Soul teďka. No a nemám co dělat už v safe stage, jako asi no. Tak už dělat cokoliv, kámo. To nebude stačit nikdy. Mě můj tým furt bere jungle campy, abych tě asi nedostrakoval ten item, nebo co, nevím. Potřeboval nastakovat rage, já se nedostanu k minionům ani. Já nemůžu nastakovat nic. Zajebe tenhle k***o. Ok, žijeme ale, žijeme. Noxian Guillotine za 1300, pohoda. Však on má jenom 3 itemy, já jich mám 6, pohoda. Nedávám nemyště karmě, no má rezistit. Že to je prostě takovej draft, s kterým se nedá vyhrát nikdy si myslím. To nejsou ani šampioni, když jsou spolu v týmu teda aspoň. Když je jeden, tak ok, ale prostě když je tolik, to zabít to. A proč mě trolí, vole? To skoro ještě zabil, ne? A ah, nice no. Já nesem žuhnou dole. Co to je? Já jsem měl 5,5 sekundy CC, vole. Dobrý jo. A proč? Třeba? Tak dlouho? Mám jít větší vojstavku nebo démonik? Jako ten démonik mi přidá třeba 140 AP, vole, kámo no. A ten Nemorik bude asi dost dobrý na Shivanu, jakoby víš co, takže. Ale nemám boty teďka. A ještě mají Eldra. Super. A ještě mají Ocean Soul. A ještě budou mít Barona. Všechno má je. No. Ej, to nejde asi, no, sorry. Jako, nevím. Nevím, proč mám tak extrémní opice. Zrovna na platině ještě. Proč mají prostě 4-12, 4-8-16, 2-13, 6-2... Proč jako? Mám to dovinčit asi, nebo co? Zajímavý, no. Fizz dal menší damage než Lumi, no. A jo. To je hustý docela, no. Se jen podívám, co byly za divize, jo. Teemo je Dia 4, Lumi je Dia 4, Zaya je plat 1, a Fizz je plat 2. To plat 2 a až Dia 4 elo je tak strašně špatný? Zaya má hodně nahraný na Zaya třeba. Fizz hraje jenom Fize. Jenom Fize, doslova. Nic jinýho, jenom Fize. Jenom Fize! A Teemo first time all Teema, no. Z nějakého důvodu, nevím proč. Dobrý.